večer. A naďalej sledujete Československu Superstar, tanečné kolo. Ano, a pro moderátora je vystoupení Martina Haricha vždycky v pohodě, protože se nemusí bát žádného rozhovoru, protože není slyšet vlastního slova, takže vlastně po vystoupení Martina Haricha budu mít úplně jednoduchou práci. Přijdu, půl minuty si zavřeštíme a bude po všem. Takže vydržte. Nic jsem nepočula. Nepočula, ne, já jsem to říkal. A od znova. Vydržte, Martin Harich jde zpívat Miku. To vůbec nevěrám jako popularitu toto, protože týba vďaka tomu, že jsme každý týždeň v telke. Na mojej fanúšikovskej stránke mám asi 98% dievčat. Stále sa ma pýtajú, či mám to, čo sa chce lesť, a im stále vravím, že nie, pretože ja som to Superstar neprišiel valiť finalistky, ale plniť si svoj sen, čiže nemám. Prvá autogram je Jada naša. Tešíme sa všetci strašne, bude to niečo nové zase, bude to zaujímavé podľa mňa. Je to krásne, ale ako moc sa to na mňa nepodobá. Prišli sme fandiť Martinovi Harichovi. Bude zlatý. Ruka mi nestačí, ale ideme na vec. Je to super. Ahoj. Páči sa. Mne sa páči Martin Harich, lebo dobre spieva. Jedenkrát som sa zatiaľ podpísal jednej babe na lice. A horšie zatiaľ nebolo nič. Aj keď ponuky boli, ale ja ako slušný chlapec ich odmietam. To je super. Pozdravujem všetky tie baby, ktoré teraz utekajú za tým autobusom. Budem spievať skladbu Grace Kelly od takého speváka, sa volá, že Mika. A do toho ešte budem musieť aj tancovať trochu pravdepodobne, keďže je to dance. To je jediný moment, keď ti potrebujú dostať dozadu, je na ten cenk, aby si tam stala. Hello my baby, hello my baby. Ja a tanec? No, tak vykonávať ho neviem teda. Hej! Zpěvák Mika byl v době největší slávy přirovnáván k Freddie Mercurymu. Jeho slavný hit oslavující Grace Kelly si pro dnešek nachystal Martin Harich. Je t'adore, bien te faire faire quand je souris comme ça. Regarde, regarde, les tous à la fois. Un art de boucheron, des gentils garçons, dis-moi, suis assez glam. Pourquoi tu n'aimes pas ça, mais coller tes blâmes. Je prends les postes de Grace Kelly. Pour toi, ça ne suffit pas. Alors je chante, fais comme Freddy. Mais que fait-il que je sois? Allusionnaire, attentionnaire, pour être ton idéal. La boca passa, boca maca, le bon de tout le cavale. Suis assez aim, suis assez clean, mais quand t'es fatigué encore. Pourquoi tu m'aimes bien, pourquoi tu m'aimes bien, car bonjour tu m'as dit. I can help it, I can help it, I can help what you think. My baby, oh my baby, puts in my life for my brain. Why don't you like me, why don't you like me? Like yourself. Should have been all this, you had a cold. Just to be put on your shelf. Je prends les postes de Grace Kelly. Pour toi, ça ne suffit pas. Alors je chante, fais comme Freddy. Mais que fait-il que je sois allusionnaire, attentionnaire, pour être ton idéal. La boca passa, la boca marca, le monde est toujours un cavale. Suis assez aim, suis assez clean, mais que t'as parti encore. Pourquoi tu m'aimes bien, pourquoi tu m'aimes bien, car bonjour tu m'as dit. Fais ce que tu veux, fais ce que tu veux de moi. Serai mieux, c'est quoi les autres vies que je sois pour toi. I could be brown, I could be blue, I could be violet sky. I could be happy, I could be purple, I could be anything you like. Gotta be green, gotta be mean, gotta be everything more. Why don't you like me, why don't you like me? Walk out of door. Un mégalo, un soprano, pour être ton idéal. La boca passa, la boca marca, le bon est toujours le cavale. Suis dans ses hymnes, suis dans ses glines, mais le dervatine encore. Pourquoi tu m'aimes bien, pourquoi tu m'aimes bien, car bonjour tu m'adores.
Ďakujem. Môžem. Už si je uklidnil. Tiško! Tak, Marťas. Tak, Martinku, takto. Já jsem byla strašně zvědavá. Já jsem byla strašně zvědavá na to, jak se z toho vylžeš. A vylhal se z těch falzetů. Ovšem, já se nemůžu obránit dojmu, že to chvilkama teda na mě působilo, jako, jak se jmenovali ti tři, ten seriál z toho Kačerova, ten Bulík, Ďulík a Kulík, jak tam byli, ten takový ty... Stříček, u vás byli Duj. Stříček Skrblík. Ujuj. Luj. Tak jak ti to tři, mi to chvilkama přišlo nahoře, ale prostě takový trošku komediální, komický. To je vše. Tak jo. No já mám pocit, že jsem si dneska sedl do nesprávné poroty, že do nesprávné soutěže. Lebo okrem dvou zpěváků, kteří tu dnes zazněli, tak ostatní jste stáli fakt za jedno velké, víš čo. A ty si se tam teraz momentálně zaradil do této ostatní šestky a dokonce mám dojem, že velmi vysoko si prebral vedoucí pozici, protože ten falzet to bylo jak párenie žiab někde v močiari pri New Orleans. Ďulík, Bulík a Kulík. To bylo otrasné. To byl duet Martina Haricha, který má momentálně 15 a mutuje, s Martinom Harichom, který mal 2 roky a takto asi nějako zpíval. Šialené, Martin. Ani nejdem hovoriť. A vůbec sa mi ani nechce hodnotit. No, ale zas musíme uznat, že mal jednu z najťažších pesniček. Je to tak? Je. Veľmi ťažká pesnička a prespeváka. A možno také, boli tam momenty, kde si intonoval a boli tam momenty, že, kde som oceňoval rytmiku, že si proste s tým išiel. A ďalej, čo sa mi veľmi páči, že si jeden z mála z tých, ktorých napríklad, že boli tu speváci, o ktorých som povedal, že pódium nepatrí a tebe napríklad pódium patrí. Veš, také. Lebo ty mi pripadá, že sa bude živiť muzikou a mám aj pocit, že si sympatický ľuďom, čo je veľké plus, si aj charizmatický na to, že máš 15 rokov, tak môžeš byť rád, aj keď... Dobre, ešte k tej pesničke. Vieš, kto bol Tarzanova manka? Opica číta. Takže v niektorých momentoch som mal pocit, že tu beha Tarzanova manka. Díky. Ale ináč, nezúfaj, nebuď z toho nejaký, že sme podali nejakú kritiku, nemaj z toho nejakú zlú náladu. Mal si ťažkú pesničku, ja to berem takto, pre mňa si muzikant a v tejto súťaži máš svoje miesto. Ďakujem. Vy jste, Martine, jednou říkal, že hrozně rád chodíte po horách, že milujete chodit do kopců. Já jsem si říkala dneska, že musíte mít z toho chození do kopců takovou kondičku, protože tohle to odspívat, aniž byste se zadýchal, neboli zadýchčal, to teda klobouk dolů. A já vůbec nesouhlasím s tím, že by to byl nějaký hrozný výkon, mě to bavilo. Mě to jako, jo, někdy... Někdy to ulítlo, ale na mě to vůbec nepůsobilo ani trapně, ani hloupě, ani že byste mutoval. Já jsem si říkala, že jste to dal s takovou jako radostnou náladou, s takovou otevřeností, že mě to fakt bavilo. Děkujem. Wow. Jenom pokud se vám nápis na spodním prádle třás, jsme na tobě závislí. Takže já děkuju Martinovi Harichovi i jeho faninkám, kteří přišli přímo z filmu Vřískot. Děkujem.
Doslova mám pocit, že kdybych počítal ty kola, které tady jsou právě s touhletou akustickou doprovodnou částí od tvých faninek, je to skutečně vřízkot 4 už, ale horor to v žádném případě nebyl. Mně se to tvoje vystoupení moc líbilo a pro všechny fanoušky, kteří by tě chtěli vidět v dalším kole, informace o tom, že hlasuje se pro tebe SMS-kami ve tvaru Star Mezera 6. Poslední finalista Martin Harich, ano. Podíváme se nahoru, kam jdeš i ty teďka, kde je tým nás ostatníma finalistama. To nemá smysl.